Dobrý den, vážení a milí přátelé, kdo pak se to tady válí? Je to Kačenka Srdíčková, náramná princeznička nebo už královnička. Kačenka pochází z rakovnické chatové osady Bucek a ona přišla do útulku holčička vlastně společně s takovou jakoby partičkou. Já tady mám fakt kamarádku, která mě provází, Andělku. Přišla do útulku s partou vlastně kočiček. Tenkrát to byla ta první vlna, protože v průběhu času jak k nám, tak i do depozita jsme přijímali kočičky z téhle oblasti. Má tady sestřičku Šíšulku ještě v pokojíku a holky byly plaché. Ony už jsou útulkové pamětnice. Byly to plašandy a my jsme vždycky kačence říkali hodná plašanka, ale ona už je v takovém stádiu, že v podstatě je to kočička, která se nechá mazlit, hladit už na ty starší kolínka, jo? Chodí za náma do postýlky. Nevím, jak se jí to daří, ale umí mě v noci vlastně vyšťouchat z polštáře, že já ležím bez polštáře a kačka leží na polštáři. No a tedy z té hodné plašanky se stala kočička fakt mazlivá, ona je lehoulince opatrná, ale už si ji krásně pohladíme. V průběhu útulkového času, potom už když byla ve skupině, podstoupila revizi zoubků a tak dále a další záležitosti, který Matyášek je tam v té kočičce a Bohunka. Tady hlídačku mám osobního strážce, jo, Andělku. No a Kačenka tedy po těch letech dospěla do toho stádia, že se nechá hladit, mazlit. A její sestřička, ta už se lehá ke mně do postýlky, ještě nejde úplně blízko, tam je ten reflex té ochranné bubliny ještě velký, ale už taky obrovský pokrok. Jo? A tady třeba Bohunka, podívejte se, jak ona přijde i blízko, jak už prostě ví, že já jí do té její bublinky nepolezu a úžasný to je. A Kačka se tady takhle položila, odpočívá, jo, přátelé, je v pořádku, nebojte se, je v pořádku, ale teď to nemusí být v pořádku, kde Andě si to tady taky hlídá. Andi, žádný takový, pojď, lehni si, tak Andě je hodná holka, to je hlídací pejsánek a tak dál, takže přátelé, mějte se moc krásně, Kačenka vás zdraví. Já jsem chtěla, abyste viděli, že jí fakt nic není, že odpočívá, ale protože se jí chci nafotit, jestli se mi to podaří a nestane, tak ji nebudu do ní šťouchat a nafotíme si ji a ona vás všechny zdraví a mějte se a pac a pusu, nashledanou. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.